Tak čau, už začíná být docela pozdě, takže doufám, že ještě nějakou pozornost udržím. Já se jmenuji Michal Franc, jsem z FG Forest a protože jsme teďka dělali nějaký větší projekt pro státní správu, tak jsem jako trošku za odměnu dostal na starosti integraci na identitu občana. Dob jste už použil někdy identitu občana, já bych řekl, že asi skoro všichni. Takže to bude takový, jakože uvidíte, co to všechno znamená. Takže identita občana, ono jako správně se to jmenuje, nebo celý ten název je Portál národního bodu pro identifikaci a autentizaci, což je hrozný. A vlastně řeší to přihlášení k portálům veřejné správy s tím, že dostane ten portál vaši identitu. Je to ověřený, je to bezpečný. Pro to přihlášení můžete použít několik způsobů. Jednak je to mobilní klíč, to je mobilní apka, kde se přes QR kód přihlasujete, to je asi takový jako nejrychlejší. Můžete používat e-občanku, moje ID nebo bankovní identitu. Často se to právě jako trošku jako spojuje, že identita občana je ta bankovní identita, ale je to opravdu jenom jeden z těch jako mechanismů, který můžete používat. Využití je zdarma, ale pouze pro orgány veřejné moci. Což pokud jako se snažíte zjistit, co všechno to je, tak jsou to vlastně všechny jako úřady, jsou to ministerstva a podobné jako věci, které byste čekali. Zároveň jsou to všechny školy, jsou to obce, jsou to prostě věci. Tady na tom odkazu je vlastně kompletní seznam, co všechno je orgán veřejné moci. Je tam seznam všech těch subjektů, který vlastně tohle to použít můžou. Identitu občana nemůžete použít v nějakým svým e-shopu, je to prostě rezervovaný jenom pro stát. Tam můžete použít bankovní identitu, ale zase něco vás to potom bude stát pravděpodobně. Tak, technicky je to vlastně implementace se SAML protokolem. Znamená, pokud jste někdy dělali nějaký SSOčko, tak je to v základu tohleto. Vlastně je to ještě jako rozšířený o nějaký jako evropskou customizaci, která právě vychází tady z nějaké legislativy. Říká se tomu EIDAS, je to nějaké nařízení Evropské komise o elektronické identifikaci, kterou vlastně ty jednotlivé státy potom mají nějak jako implementovat. K tomu ještě pak, jako když byste někde hledali, tak se tam je spousta dalších projektů s tím spojených, jako je Stork nebo Morris. Dřív vlastně ten portál se jmenoval eidentita.cz, což vtipný je, že vlastně tu doménu stát pustil a teď je na ní v každou chvíli něco jiného. Takže pokud někde narazíte na nějaké exemply a skončíte na tuhle doménu, tak se občas divíte. Technicky je tam ještě jako rozdělení v rámci jako toho portálu, jestli implementujete identity providera anebo service providera. My jsme samozřejmě řešili jenom to jednodušší, to je service provider, to znamená jste někdo, kdo chce tu identitu konzumovat. Ve chvíli, kdy pak jako dostáváte data od toho uživatele, tak to už jsou data, které jsou přímo napojené na registr obyvatel. To znamená, pokud je třeba nějaký výpadek základních registrů, tak nefunguje ani tohle. Pokud to chcete implementovat, tak vlastně musíte zajistit jenom tři věci. Musíte někde vystavit nějaký metadata se specifikací té služby. Je to prostě XML-ko, ve kterým je uvedený váš certifikát, pro jakou organizaci se to týká a jsou tam i nějaký případně kontaktní osoby. Netuším, zatím mi nikdo nevolal, tak jestli se to používá, ty kontaktní osoby. Základ pak je, že vy musíte vygenerovat autorizační požadavek, což je zase jako nějaký XML-ko, pak tam dávám ukázku, jak to vypadá. Ten autorizační požadavek, v tom si zároveň řeknete, jaký chcete dostat atributy, jaký informace o tom uživateli chcete dostat zpátky, případně jakou úroveň oprávnění požadujete. Tenhle ten požadavek se potom vlastně to XML-ko GZIP deflate zapakuje a normálně se pošle v getovém parametru na ten portál. To znamená, vypadne z toho typicky nějaký prostě kilobyte jako dat, který tam jako pošlete getovým parametrem. Ten uživatel se tam normálně přihlásí jedním z těch možností, kterou jako jemu vyhovuje a mám se vrátit jenom informace o tom, jak to dopadlo. To je jakoby ta třetí část, kterou musíte naimplementovat, kde vám vlastně přijdou zašifrované
SAML assertion, co znamená, tam potom jsou zašifrovány ty data, o kterých jste si řekli. Je k tomu docela slušná dokumentace. Úplně nejlepší je, že k tomu je nějaká jako ukázková implementace v PHPkách od nějaký skupiny Otevřená města, která zároveň jako přímo funguje a ukazuje tu komunikaci mezi tím, takže z toho se dá krásně čerpat. Co se týče Javy, tak tam existuje knihovna OpenSAML, to používá spousta nějakých řešení. Já jsem samozřejmě tak nějak chtěl, abych už to měl co nejvíc hotový, tak jsem hledal nějakou knihovnu nebo nějaké řešení, které by bylo co nejjednodušší na implementaci. Podařilo se mi najít, že je přímo Eidos Node Software, což je prostě nějaký balík, který jako přímo Evropská komise nebo na webu Evropské komise je ke stažení. Takže to se dá docela dobře použít. Jsou s tím teda nějaké problémy, které pak jako ještě vám můžu potom říct. To, co jste schopni dostat za atributy z toho přihlášení, je tady vypsaný. Jako, není toho vlastně zase až tak moc. Stejně tak, když si říkáte o nějakou úroveň důvěry, to znamená, to je to, jak moc, jaký identifikační prostředky chcete použít, tak vlastně jako, je tady sice na výběr ze tří možností, ale tu nejvyšší má jenom e-občanka, to znamená, když se přihlasujete přímo jakoby přes e-občanku a tuším, že tam byla ještě jedna věc z moje ID, kterou nepoužívám, tak nemůžu úplně říct. Jo. Tak to pokud nějaký jako systém řekne, že chce tu vysokou systém, tak pak jdou použít jenom tyhle dvě věci. Takhle nějak potom jako vypadá ten jako request, který jako si sestavíte. Je to prostě nějaký XML, který je... On to tam teda, já jsem to skryl, protože tam jsou certifikáty a tak a podpisy nahoře, takže tam je to automaticky podepsaný. A tady jenom si říkáme vlastně, jaký atributy chceme dostat, takže tady je jenom IDčko, jméno, příjmení, nic jiného. Je, a krát jsou tam prostě nějaké customizace. No, jo, je to tak. Abyste tohle to mohli začít dělat, tak musíte projít tím, že musíte vlastně toho svého poskytovatele služeb zaregistrovat na tom portálu. Naštěstí je tam testovací prostředí, do kterého zase, abyste to mohli zaregistrovat, tak si musíte vytvořit testovací datovou schránku. Abyste si mohli vytvořit testovací datovou schránku, tak musíte mít svoji reálnou datovou schránku, kde potom někde v nastavení je možnost, že si vytvoříte tu testovací. To znamená, vy si vlastně vytvoříte datovou schránku přímo jakoby nějaký ty firmy, pro kterou to děláte, nějaký toho orgánu veřejné moci. A potom budete mít testovací datovou schránku, která se tváří, jakože je to nějakého toho třeba ministerstva nebo něčeho. Na produkci potom už je trošku jako větší jako problém, protože tam opravdu musí tohle to udělat někdo, kdo má přístup do datové schránky přímo toho subjektu. Což jako když si představíte něco jako ministerstvo, tak musíte sehnat toho správného člověka, který tohle jako tam bude mít přístup a pak s ním musíte jako projít tím procesem, aby to nastavil správně. Takže to je něco, co je docela složitý. Problémy, narazil jsem na to, že takový věci, jako máte normálně URL přímo toho vydavatele, když to nekončí lomítkem, tak ono to nic neřekne, akorát to jako nefunguje. Nebo v dokumentaci je napsáno, že můžete použít certifikát PostSignum, což sice jako můžete, ale zase ono to nefunguje. Ono to prostě řekne, jako, že... Teda takhle, to už je vyřešený, protože to se nám naštěstí podařilo jako dohodnout, že přidali nějaký aktuální rutí certifikáty a už to funguje. Pak samozřejmě teda, když řešíte s někým registraci po telefonu, jako co všechno má tam ten člověk naklikat, tak je to složitější. S tou Eidos knihovnou tam je problém, prostě je to, když to chcete stáhnout, tak je to nějaký balík 900 mega dat všeho možného. Z toho pak vytáhnete 5 megovou knihovnu, která prostě není nikde v Mavenu. Jsem dokonce nějaký Maven repository našel, ale prostě tam bylo třeba třetina věcí, jako vůbec nevím, jak to provozujou.
Zároveň pak jako byly tam nějaký problémy, na který jsem narazil, který bylo potřeba trošku jako vyextendovat. Ta knihovna je navíc napsaná tak, že moc jako extendovat nejde, takže jsem ji pak nakonec třetinu stejně skopíroval do projektu, protože to jako jinak nešlo. Plus používá se tam nějaký Java XML, takže prostě v nový Java je potřeba přidat exporty, aby to fungovalo. Tak, jestli chcete, ještě tady mám takovou druhou část. Bude rychlejší trošku. Ono to teď není všechno. Ten portál umí ještě jako další věci. Jsou tam ještě jako webové služby, které můžete použít. Jedna z toho je, nebo jedna část, ono to je vždycky jakoby víc služeb, které se tam používají, je náhrada za rodný čísla, což asi jste jako nedávno, jako to proběhlo někdo médiama, že to bude stát strašný peníze, tak to je už vlastně tady připravený na to. A vlastně, když používáte tu identitu občana, tak to IDčko se vám vrátí, je právě už tenhle ten identifikátor, říkají tomu bezvýznamový identifikátor, nebo taky někdy pseudonym, a to je to BSI. Tam jako výhoda je v tom, že vlastně ten identifikátor je pro každého toho service providera jiný, takže pokud vám unikne někde váš, tak ten platí jenom pro ten jeden portál. V jiném portále je to úplně jiný IDčko. Ono to někde interně potom překládá na AIFO, což je zase nějaký agendový identifikátor a ten je už v registrech jako jenom jeden. Pak je tam možnost něco, co se jmenuje individuální výdej údajů. Hrozný název. A to je jako, že můžete dostat ještě nějaký další identifikační údaje o tom uživateli, kromě toho, který fungují v tom přihlášení. Jo? Tam třeba možnost získat IDčko datové schránky nebo něco takového. Tady je jako bezpečně vlastně, oni tam chtějí přidávat další údaje potom, který si pozbírají z jiných systémů, vy si o to řeknete najednou a tady se zároveň jako řeší možnost, jako, že bezpečně to předáte přímo do toho service provideru a jsou tam vyřešený souhlasy, takže je to bezpečný. No a já jsem hlavně musel řešit autorizaci digitálního úkonu, což nevím, jestli jste někdy někdo viděl. Po mně to teda ještě nikdo nechtěl jako v praxi, abych něco autorizoval tímhle způsobem. Ale je to vlastně nějaká prokazatelná autorizace dokumentu s tím, že vy máte možnost si zpětně ověřit, kdy jste to udělali. Jako vypadá to z pohledu flow pro uživatele tak, že jste na nějakém portále, tam se ověříte přes identitu občana a pak máte podání. To podání je vlastně jenom nějaký digitální dokument. Musí to být nějaký dokument, typicky asi PDF-ko, protože má možnost nějakého dalšího zabezpečení. Vy, když máte ten dokument, tak pak můžete říct, že chcete ten dokument autorizovat. Ono vás to přesměruje zase na ten portál identity občana. Já furt chci říkat portál občana, ale to je ještě něco jiného. Takže na portál identity občana. Tam ho autorizujete tím, že se znova přihlásíte, přestože jste se před 3 minutama přihlásili. Jakmile to uděláte, tak jenom odkliknete a vrátí vás to zpátky. Pokud těch dokumentů chcete autorizovat víc, tak tohle to musíte proběhnout třeba 3x za sebou, dokud je neuděláte všechny. No a pak je někde odkaz, kde když ten dokument máte a vložíte ho tam, tak on vám řekne, kdy jste to udělal pro vůči jakému systému. Jsou to vlastně implementačně webové služby, to znamená soupojí webové služby. Tady ten graf, ten jako tohleto schéma, to jako to je přesně to, co se tam děje, ale je tam vlastně jenom jedna webová služba, jenom je přes VS Trust standard se tam přihlašuje. Problém je, že jako samozřejmě, když vidím webové služby, tak první co, tak si chci z VSDL jako vygenerovat přes nějaký Axis nebo něco klienta. Strávil jsem s tím asi 14 dní a nepodařilo se mi to, byť podle těch standardů by to asi mělo jít. Dokonce teďka jsem viděl, že od září 2003 oni to VSDL už ani jako neposkytujou. To už prostě, takže už prostě jako asi rovnou říkají, jako ani to neskoušejte. Je to celý jako na Microsoft Teams stacku, takže tam to nějakým způsobem asi jako jde jednodušeji. V Javě jsem nakonec jako skončil u toho, že v podstatě se stavuje XML jako ručně a podepisuje je ručně. Nebo... No... Jinak autorizace digitálního úkonu jako technicky je tam vlastně jenom to, že zahájíte ten úkon, kde jako předáte mu to IDčko uživatele, to znamená ten identifikátor, předáte vlastně jenom hash toho dokumentu, jenom SHA hash prostě toho dokumentu, který autorizujete, a pak musíte mít k dispozici
z toho přihlášení jakoby ten SAML assertion jakoby token kompletní, který přišel, který má nějakou platnost, takže tam je zaručeno, že jste byl to přímo vy v nějaký době. Jakmile tohle zahájíte, tak vám zpátky přijde jenom ID podání, vy vlastně toho uživatele přesměrujete na konkrétní URL s tím ID podání, on si to tam odkliká, vrátí se zpátky a vy se zeptáte na stav toho podání. To, proč je to ještě ten samoasrečen? Protože tam je vlastně něco, co se říká, jako, že máte Act as token, to znamená, že opravdu jako je tam z pohledu těch standardů vyřešeno, že je to přímo za toho uživatele. Což byl jako docela problém, protože dokumentace tohodle, jako tady to, co vidíte, ten kus drojáku, jo, to je dokumentaci, jak se pracuje jako specifikace Act as token a nic jiného k tomu tam nebylo. Já jsem se snažil s podporou, jako nejdřív jsem tam telefonoval, to jsem pochopil, že vlastně není kam. Pak teda jako jsem našel, že mají nějaký service desk, kde jako můžete zadat request, na který nikdo nereaguje. Takže podařilo se mi po mnoha e-mailech, telefonátech, urgencích, žebrání na Twitteru, to docela fungovalo. Asi po měsíci, že tu dokumentaci rozšířili, takže teď už tam jsou i ty XML-ka vidět v dokumentaci. Díky mně. Děkujeme. No a poslední problém, jako se který máme, co týče autorizace digitálního úkonu, je, že je to někdy potřeba opakovat, protože se to nepovede a někdy je potřeba to opakovat třeba 10x. Řešíme požadavek, je asi taky už měsíc a zatím nikdo moc jako nereaguje, takže nevím. Je to bohužel jedna jako z těch nejfrustrujících, to je tak hrozný, protože když integrujete na někoho jinýho, když je to korporát, pořád tam máte někoho, kdo jako vám nakonec ten support dát musí. Když integrujete na stát, tak vlastně jako není. My jsme se ještě trefili, když vznikala jako digitální agentura, pravděpodobně tam byl ještě větší chaos, než jako si dovedeme představit. Máte nějaké dotazy k tomu? Přetáhl jsem, omlouvám se.